Voda. Patří mezi nejzákladnější podmínky života na Zemi. V dnešním videu se podíváme na život ve vodách mírného pásma. Ukážeme si tedy i organismy, které můžeme potkat i my na svých procházkách kolem rybníků či řek. Za prvním zástupcem musíme podvodní hladinu. Patří totiž mezi ryby. Jelec tloušť patří do čeledi kaprovitý, vyskytuje se v Evropě a upřednostňuje tekoucí vody. Tato ryba měří průměrně 40 cm a má hmotnost 4 kg. Výjimečně ovšem můžou jelci tloušti dorůst až délky 60 cm. V dospělosti se mohou živit mimo jiné i malými rybami. Tento konkrétní jedinec byl natočen v řece Sázava ve městě Žďár nad Sázavou. Zde odpočívají tloušti v řece ve společnosti okounů. Jsou přibližně stejně velcí jako jelci. Jsou ovšem mnohem dravější a dopouštějí se i kanibalismu. Mimo divokých forem ryb se setkáváme i s těmi vyšlechtěnými, s těmi již ovšem ne v přírodě, ale v okrasných jezericích, například na zámcích. Podstatně častěji než s rybami se ovšem můžeme setkat s vodními ptáky, jako je například tato kachna divoká. Jedná se o naši nejhojnější kachnu. Vyskytuje se v tekoucích i stojatých vodách, v okrasných jezírcích a podobných tocích. Tento konkrétní jedinec je samice. Kachny se živí pobřežními a vodními rostlinami, kořínky, hmyzem nebo korýši. Právě z divokých kachen byla vyšleštěna kachna domácí. Na některých místech si kachny přivykly na to, že získávají potravu také od lidí. Takto na ně potom mohou vyčkávat na březích. Jinak si kachna divoká obstarává potravu následovně. Ponoří hlavu do vody tak, že jí venkouká jenom ocásek a loví vše do hloubky 50 cm. Tím vše je pochopitelně míno vše, čím se kachna divoká živí. Kachna se pro svou potravu celá potopit nemůže. Ovšem, polá kocholačka, kterého vidíme na tomto záběru, se pro potravu potápí. Dalším výrazným ptákem, se kterým se můžeme setkat u vody, je tato husa velká. Právě z husy velké byla vyšlechtěna zdomácnělá forma husa domácí. Husy velké jsou společenská zvířata. Vytvářejí skupinky, která se skládají z rodin. A co se potravy týče, živí se trávou, kořínky, rostlinami a semeny. A jako posledního tady máme ptáka, který vyniká svojí věrností k partnerovi. Je to labuť velká. Ta u nás byla původně vysazena jako okrasný pták, později ovšem zdivočela. Labutě patří k nejtěžším ptákům, kteří jsou schopni letu. Jejich váha je 8 až 12 kg. Doufám, že se vám moje dnešní video líbilo, že jste se naučili něco nového a u příštího podobného dílu zase naschledanou.